tak bychom se mohli podívat rovnou na tu Taryho nohu, ne? Tohle to je prostě... To je prostě Taras. Mám takzvanou plochou nohu. Zatím mi žádný problém při parkouru nedělá. Táňa má OK nohu. Proč tady se rozhodl ukazovat nohy? Proč se rozhodl ukazovat svoje chodidla? A proč mě se to tak moc líbí? Tomu dám like.